Minule jsem očistil hrozně moc story bran. A nebojte se, dneska už žádný brany dělat nebudu. Teda pokud nebude na to extra nějaký čas a budu to muset udělat. Dneska totiž se budeme plížit v pořádným velkým parkovišti. Vítejte dneska u dalšího pokračování z Ghostwire Tokyo a dneska budeme pokračovat dál, protože jsme se minule tady dostali do tohohle velkého obřího parkoviště, kde to je potom úplně totálně zamořený a musíme se odsud nějak teda dostat, protože kámo, tohle bude ještě docela těžký. Sami to uvidíte, že za chviličku se tady objeví, no jo, už jsou tady, už jsou tady, to je fakt skvělý. A zase zhasli. Tohle bude ještě docela vtipný. Takže lidi, pokud se vám bude líbit, mi samozřejmě hodíte like jako vždycky. Budu samozřejmě moc rád, i kdybyste mi třeba tady hodil třeba odběr, přece jenom je to lidi zadarmo a ten pán taky je velmi rád, vidíte sami. Takže ho tam když tak hoďte a zároveň budu moc rád, když se třeba kouknete na merch, který je tak v popisku videjka, budu si to fakt rád. Mrkneme se teda na to tady, nějak to teda musíme tady udělat. Já zároveň bych to teda mohl takhle očistit, abych teda konečně tady už neměl jako by ten damage tady z tohohle jako minule. Jsem nejvíc tady dostával ten damage a byl jsem úplně totálně naštvaný. Hele, co to je? Počkej. To je na ty světla, ne? Yes! Konečně vidíme. Takže snad by to mělo být teda konečně jako jednodušší. Já v to teda aspoň teda doufám, tyjo. Takže pojďme se teda na ně vrhnout. To tady takhle vidím, že na takhle hezky se tady jako poběhnem. Teďko vezmem policajta, který tady je. Ne, nevotáčej se, ti říkám. Kurňa, otočil se, smetek jeden. Vážně mě dala zase na dva hity. VTF, co se sakra zase stalo, já měl úplně hápka v pohodě a najednou mu asi přijde bum bum a čau. Co mám tím pádem pak dělat, boha? Tentokrát teda půjdu přímo jakože za ním, jo, abych to teda nějak tej... Ne. Vážně si děláš legraci ze mě, ne? Ty krása, já jdu přímo za ním a on prostě si mě všimne, to je jak na schval. To je fakt jak na schval. No a ty ne, ty opovaž se, ty za mnou teda fakt nepůjdeš už. No, vypadni. Ještě? Tak a mám tě. To bylo celkem v pohodě, díky bohu za to. Tak, teďko asi už budeme zase plížit, jo, já už to teďko nechci fakt jako tady nějak dělat. Hele, pojď sem. Jsem nevěděl, že tady máme tohleto, velmi dobré. Takže máme tam nějakýho policajta a zároveň toho týpka s tím deštníkem velkýho, jo. Takže se nějak k tomu musím teda nějak dostat, počkej, já se jako tady budu osvojovat. Prosím tě, mohl by se otočit, to by bylo velmi dobré. Nebudeš dávat žádnou pokutu, kámo, nic takovýho. Otoč se a vypadni. Dobrý, pojď. Pojď. Tak, quick purge. Pěkně. Já musím rychle odsud vypadnout, děkuju. Hele, bum, nazdar. Teď už čekám jenom na tohle týpka, až se otočí pěkně. Už se konečně otočil, tak pojď, hele, bum. Je to tam. Děkuju, tamhle paní je další. A pak je tam ta ženská s těma nůžkama podělanýma, ty krása, to je. To je pain prostě ona. A zrovna se otočila, tak dobrý. Takže můžu jít rychle jakoby za ní, dobré. A dostat jí, nice. Já jsem si všiml, že tamhle v dálce ještě nějaký policajt, kurňa. Jsem nevěděl, že tady ještě nějaký polda, ty kráso. A mě musím se dávat pozor na tu ženskou, ty kráso, s těma nůžkama. Nechci se otočit, poldo? No tak. Poldo, otoč se a běž pryč. Sláva už se konečně otočil, takže hele. Jdeme hezky za ním. Čau, mám tě. Yes. Já říkám, že ani přemýšlím, tak já ani za tou ženskou s těma nůžkama nemusím. Protože já mám jít tudy. Tak dobré, tak až na to. Protože to bohčím a nepůjdu za ní. Yes, dobrý. Dobrý kámo, dostali jsme se konečně dál. Co tady je? Take a look. That was Rinko's custom ride. Damn. But what's custom about it? Got some kind of anti-spirit tech, from what I heard. In theory, it ought to get us through the fog. How about in reality? Quiet. Give me a sec. It won't even start. Of course not. There's no gas in it. Plus, the custom turbocharger's busted.
We'll need a replacement turbine wheel to get it running again. The real problem's the fragrant underworld oil. The what? This is no ordinary bike. It's got the power to cut right through that fog. But to do that, it needs special oil from the other side. We're fresh out. Okay, so how do we get some? Dunno. You... Takže máme najít nějaký speciální olej, nebo teda speciální palivo? No, to bude zajímavý. Ježíš má zase hodiny, nebo hodiny, zase telefon. Tak jdem to zvednout, kdo co chce. You're in the garage, which means you're trying to use Rinko's motorbike. And now, you don't know where to find the necessary fragrant underworld oil. I've told you before, KK, but I'm sure you'll have forgotten, am I right? Smart guy. Kiss my ass. You can find the oil in places where the underworld's interference is especially potent. Anywhere you can see it spilling over into our world. This should be readily apparent. Now get searching. Signing off. No, takže si říkám, že víme teda, kde máme hledat, nebo ne? Ne, nevíme. Let's find a good vantage point, scope out the area. Jo, takže... Down here, best bet might be the Mitake real estate building. Takže půjdeme prohledávat ještě oblast, aby jsme teda věděli, kde teda máme teda najít nějaký, ten, nějaký to palivo, jo? No, tohle bude ještě docela zajímavý, tyjo. Mám teda odkud nějak jít, nebo jak? Lots of things end up on their shelves. Most folks wouldn't recognize it. If it's that corrupted, definitely worth checking out. Okay. Dobře, no, prokliknul jsem to, by the way, a mám jít ale tady tudy. To jako vážně musím jít zase tady tudy, skrze tyhle ty démony tady. Takže jo, zase tady bude paní s nůžkama. Já si ji prostě nevyhnu. Ne, já prostě proti ní budu muset jít, i když... Ne. Ona už tady není. Tak jsem to mohl chtít, to dobrý. Sometimes we'll go a week or more without saying a word in person. One time I wanted to make him talk, so I told him there was a ninja hiding behind him. Dobře. Did that work? Nope. But later he sent me a 20-minute recording of ninja facts. Dobře, no, tak to bylo fakt divný, no. OK, hele, tak či tak, máme tohoto. Ale kurňa, já jsem zase udělal tu speciální schopnost, jsem dement. Vypni. No, tohoto máme teda pořešený. Yeah, those guys are all into that kind of thing. Rinko's really particular. Not just with the bike either. One time she even built her own cleaning robot. That was mainly because she'd die before she'd pick up a broom though. Já jako koukám, jestli máme momentáčku dostat sem až, tyjo, no, tak to není zas tak daleko. To je celkem opět totálně v pohodě, se tam dostanu během chviličky. A mě tady začala najednou už čekat Mia, takže doufám, že to je slyšet, abyste si taky tady hezky jako poslyšeli, jak tady Mia krásně čeká. Nádhera. Dostal jsem se teda teďko na místo určení, ale ne, že ne, jo, těch démonů tady jde trošku jakože víc. Takže pojďme se podnešit tady zase ty školačky. Holčičky, vypadněte, jo, prosím vás, jo, já o vás zájem nemám, ale popovaž se. Šupnej si hápka. Ježma, další je tady. OK, pojď sem, hele. Pěkně, děkuju za kor. A tebe si vezmu taky sebou, děkuju, další kor. A ještě třetí. Tu jsem ještě ani neporušil, takhle pojď sem. Bum, nazdar, hezky na zemi. Easy. No a teďko se musím dostat teda nějak nahoru, teda ne, že ne, je to fakt teda vysoko. Tohle bude chvilku podle mě teda trvat, jako, protože nevím, jak se tam jinak dostat. Tady možná pomocí tady tohohle bych se tam dostal, hele. Pomocí možná tady tohohle. Jo, to by mohlo fungovat. Tak schválně, activate. Kam až dojedu? Jo, úplně až nahoru. Tak je to dobrý, já jsem očekal... Co? Tak ne, až úplně nahoru. Super, no já jsem myslel, že úplně až nahoru, ale ne. Já můžu jít tady tudy, počkej, ale vezmu si duše. Tak jdeme nahoru, šup. Dostaneme se úplně komplet nahoru už tentokrát, teď by to už tentokrát mělo stačit, ne?
Yes, jsem tady. No a tady by měl teda být ten olej, mi si říct, nebo jako, jak to mám jako chápat? Ne, pardon, já jsem dement, tady to vlastně budeme jen trošičku prozkoumávat, že jo? Jestli to tady teda někde je, nebo není. Jo, tady skrze tady tohle ten dalekohled, tak pojďme to prozkoumat. Že by tamhle? To by mohlo být ono. Jo, tamhle ta brána, no vidíte no, tak nakonec zase prostě půjdeme čistit brány. Jako, doufám, že vám to nevadí, ale ještě se koukneme celé samozřejmě jinam, protože... Počkej, tady něco? Look? Okej, tak to asi neznamená nic. Ta brána asi něco znamená, no ale jinak nic jiného mě jako nenapadá, jinak tady jako teda asi nic není, ale... Stejně jsme to asi furt neustále nenašli, protože jinak by jsem mohl už odsud pryč. Hele. Hey, nice car. Auto? That we could liberate a turbine wheel from it. Probably some gas too. Jo, takže to auto, tam se mám dostat. Okay, we know where to go. Up to you to get us there. Great, makes me sound like a chauffeur. Jakože žádný problém, o to není nějak extra daleko, takže prostě v pohodě se tam teďko dostanem. Já si jen tady seberu samozřejmě peníze, protože to je jednoduchý. A je to fakt jakože blízko, takže aspoň to teda není nějak extra daleko, díky bohu za to, ty krásou. A je taky dobrý, že tady není ta mlha, jo, že nás to jako nenutí jít prostě přímo do té mlhy, i když počkej. Tohle je úplně na rohu té mlhy, tak jen tak to zvládám, jo. This turbine wheel's useless. The shape's all wrong. It won't work? Damn it, Rinko. Why'd you have to use parts nobody can replace? Huh. Hey, look! Hey, my foot! Damn it. Co to sakra? Kde jsme se to ocitli? WTF? No to bych taky teda akorát věděl. Nicméně teda, ne že ne jo, ale zase prostě ho nemám v sobě. To je taky trošku divný, jak jsem to teďko řekl. Ale prostě zase nemám KK a to je prostě opět totálně jako skvělý no. Já si tady sebe samozřejmě tyhle ty hápka, protože to samozřejmě budeme potřebovat. Nether Melon, ano, ten je velmi dobrý. Tamhle KK. Můžu za ním? Ne, já musím ochránit. Musím za ním nějak. Můžu se k ním jenom dostat, nemůžu. OK, jdem střílet, pojď. OK, pojď, to dáme. Dobré, jeden. Na dva hity, jo, je můžem dát, což je docela dobrý, aspoň na jednu stranu. Tak, další tamhle, démon. Pěkně, ještě pojď. Nice. OK, tamhle duch. OK, to nejdobrý, kámo, těch jde, to je šílený. Školačky. Kurňa, ty školačky, ať jdu do hajzu. Na jeden hit, jo, to je velmi dobré. OK, tamhle další, OK, v pohodě, žádný problém. Pán s deštníkem, nazdar, ne, se netrefím, že jo, se. Easy, už nemám teda žádný šípy, takže si musíme nějaký zjít, jo, já mám neomezeno, tak to je dobré. Wow, 3-1, hezky. Kurňa, nestíhám, moje ty školačky jsou hrozně rychlý, ty kráso. Dobrý, máme všechny, co teď, již má další jde tamhle, ježiši. Jedních se zbavíte a přijdou další, dopad to je nejhorší. Ještě další, ježiši. A zrovna tady musí být ten obr, jak se země legraci, co po mně bude házet věci, tak dík no. To je fakt skvělý, jsem fakt spokojený, tyjo. Ještě ho bude chránit tady tohle, ten tyjo mi řekni, ne? No tak. Vyhni se, jasně, dobrý. A on stříjí jenom po mě, takže díky bohu aspoň za to, že jako v podstatě nejde po něm, že jo. Už zase nemá šípy, ježišmarja. Nice, už je ten velký, hotovo. Tak, co teď? Můžu jít za ním? Yes. Ber ho. Konečně, jsme spolu zas. No. A, vracíme se zpátky. Doufám teda. Yes, jsme tady. Pojďme tady toto vyčistit. Jo no, turbine wheel potřebujeme ještě najít. Potřebuji tady toto vyčistit, hajzlu, kde to je? Tady, hele, nice, je to pryč.
Jenže zase tady ta. Oh, já tak nestáším. A furt se mi tady musí ukazovat, že jo? No, konečně po ní, ježišmarja. Vždycky mi dává zabrat tahle, to je šílený. No a nevadí, to bychom měli. A co dál? Co máme teďko dělat v podstatě? Jo, já musím teďko najít nějaký další věci teda právě pro tu motorku, že jo? Což teda ne, že ne, ale třeba nevím, kde to mám teda hledat. Jo, aha. Hm. Takže já budu fakt muset jít doma pro nějakou tuto rýbranu, což která je teda tady. Ta je docela blízko, takže bychom se teda na ní mohli teda mrknout. A to bylo fakt úplně totálně za rohem a tady zrovna ještě jeden ten týpek, ježišmarja. Tak jo, tak pojďte mi naproti, no, jdem si hrát spolu. To bylo celkem rychlý, krom teda tady ty paní ještě, jo, ještě tady máme jednu krásnou roztomilou paní, kterou můžeme takhle dostat aspoň takhle hezky na zemi, jo. Díky bohu. No, tak uděláme teda to rýbránu. A by the way, někdo mi tady zrnečko volá zase na telefon. Takže můžeme se na to jít mrknout, já teď nevím, kdo to sakra volá, to bude zase Ed, ne? Nebo já nevím. Spáně, co chce? Aha, takže to byla Rinko a ta nám dala trošičku teda jako radu, kde teda máme hledat, jo? OK, a máme teda zajít na Shibuyu. Máme zajít na Shibuyu a tam prostě to evidentně asi najdem, takže to bude zajímavý. Tak prej někde tady by měl být nějaký ten olej. Jo, počkej, to je ta, právě ta brána nahoře, nebo co to? Že prej je divná, že jo? No jo, jenže jak se zase mám dostat nahoru? Já teďko teda v tuto chvíli teda vůbec nevím. Ježišmarja, já jsem se kolem něj úplně takhle ty kradl a on mě ani neviděl, to je dost divný, se doma divím. Dostal jsem se teda konečně trošičku jako nahoru, takže už trošičku jakoby vím, kudy bych měl asi plus minus jít. Tamhle se teďko můžu dostat přes tamhle to, prosím, dole tam, je. Yeah. To bylo jen tak tak. Tady se dostaneme nahoru, takže úplně na pohodu, ne. To si děláš ze mě stranu, že jsem teďko přímo spadnul zase dolů. Tak jsme tady, dobrý, zvládnul jsem to. Ale tady něco slyším furt neustále, jak nějaký duše, ty kráso jiný. Co to? Wait, what? Vy vidíte to? Tak to je mega hustý. Já můžu... WTF? Tohle to je, jo počkejte, ten Underworld, nebo co to je? Jo, počkej, no jo, bohužel musíme dovnitř, hele lidi. A nebo to uděláme až příště? Spíš si myslím, že možná tady dovnitř půjdeme až příště. Spíš se půjdeme lidi dneska ještě kouknout na to auto, jo, to by mělo být daleko jednodušší a... Jak to říct, no, prostě... Tam to bude opravdu podle mě na dlouho. Tak schválně, bude tady teda někde to auto, mělo by být prý teda, koukám, že dole, jo. Takže já musím vejít sem dovnitř zase, OK. Takže metro šibujské, no pojďme se na to mrknout. Někde by mělo tady být teda, jo. Jo. Týpek. Tohle bych ale mohl dostat, ne? Prosím. Ne, kurňa! Zrovna to musíme zrovna tenhle ten wobber zase, že jo. Tak pojď. Jdeme ho dostat na 3 hity a ještě pár těch zelených, docela dobrý, to celkem ušlo. Ano a tady je to naše krásné autíčko, tak dobře, tak nějaký ty součástky teda z toho vyberem. To je jak nějaký Lambo, tyjo, myslím, že můžeme použít, ale to ne. Hm? Tak to máme? Dobrý, teď už jenom potřebujeme ten olej podělaný, nebo teda to palivo, no. To bohužel budeme muset získat až příště, no. Okej. Dobře, zase se tady o něčem baví. No nic, já myslím, lidi, že tady to asi dneska ukončíme. Vůbec reálně nevím, jak je to dneska dlouhý, ale pokud se vám videjko líbilo, samozřejmě hoďte lidi like, ježišmarja, ale, odsud radši zdrhám, kurňa. No, radši odsud zdrhnem, příště se teda vrhneme právě teda na to palivo. Jsem zvědavý celkem jako jak to bude, no, tam vypadat, protože jestli to má být teda přímo jako podsvětí, tak to bude teda fakt jako hodně zajímavý. Držte mi palce příště a my se uvidíme. Tak se zatím mějte a zatím, čus.